Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Stužkování prvňáčků, ale i deváťáků a několik překvapení bylo součástí školního plesu. Ten proběhl v Janovické Sokolovně. Slavnostní večer odstartoval v 17 hodin. K tanci a poslechu hrála skupina Asfalt. V letošním roce se v Janovicích nad Úhlavou konal již čtvrtý školní ples, který pořádá pro děti a jejich rodiče Masarykova základní škola v Janovicích. Vystoupila nám stepařská skupina Duhovky z Horšovského Týna. Následovalo stužkování žáků první třídy, slavnostní povyšování malých žáků na velké školáky, děti dostali šerpy a malé dárky. Ty jim předala třídní učitelka Eva Jiříková společně s ředitelem školy Zdeňkem Šprochem. A s paní učitelkou si připravili taneční vystoupení, které se jim velice povedlo. Kromě paní učitelky si žáci zatancovali i s rodiči, protože bylo solo rodiče a žáci. Pro děti jsme připravili velké překvapení. Vystoupil nám tady pan Matěj Kodeš s bublinovou show. Dětem se velice líbila a nejenom dětem, ale ocenili to i dospělí. Pokud vás také bubinová show zaujala, můžete se těšit na samostatný příspěvek, který pro vás připravujeme. Ten bude obsahovat i rozhovor s Matějem Kodešem. Po 8 hodině nastoupili velkému stužkování žáci 9. třídy. Třídní učitelkou 9. třídy je v současné chvíli paní učitelka magistra Markéta Turanicová a od 1. do 4. třídy si je vedla paní učitelka magistra Štěpánka Hrachová. Následovalo solo, žáci a učitelé a zatančili si i se svými rodiči. Pro děti je připravená volenka v podobě čokolád. Nechybělo ani štěstíčko, v něm mohl každý vyhrát nějakou z mnoha cen. Na závěr si deváťáci připravili úžasné překvapení, taneční vystoupení a pro všechny děti jsme připravili na závěr narozeninový dort s ohňostrojem. Poté program skončil, ale rodiče se baví dál, což jsme velice rádi. Takže já bych chtěla poděkovat hlavní organizátorce plesu, paní Mileně Podstatné, protože vlastně tohleto všechno je její zásluha. Další poděkování směřuje samozřejmě všem sponzorům, všem rodičům, kteří nám přispěli věcným darem nebo finanční částkou. Další poděkování patří paní učitelce Hrachové a deváťákům, kteří nádherně vyzdobili Sokolovnu, tady ty prostory. Chtěla bych dále poděkovat obsluze v kuchyni, dětem v sále i tady bývalým žákům u Štěstíčka a v šatně a vlastně všem, kteří přiložili ruku k dílu a myslím si, že tento ples už čtvrtý v řadě se mimořádně opět vydařil. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.